Věková struktura porostu se samozřejmě odvíjí od toho, kolik dokážeme každý rok ploch obnovit, anebo vysázet plochy nové a zrušit plochy staré. Bavíme se opravdu jenom o rostlinách, jsou to trvalé porosty, nebavíme se v tomto momentě, v tomto grafu o konstrukcích. No to, co nás trošku těší, že vlastně na Y ose jsou desítky procent, takže zhruba, když to načteme, 62% chmelnic se vejde do 15 let. Víte, že říkáme, že speciálně u nových hybridních odrůd, u těch bezvýrozních také, že to stáří nedokáže na tom porostu dávat stejný výnos jako chmelnice nové, to znamená v té plné plodnosti v tom věku 3 let. Tak jak tady ukazovali kolegové z Chmelařského institutu, tak jste viděli u jednotlivých odrůd, jak právě ta křivka výnosnosti některých odrůd docela prudce klesá a vlastně v 15 letech nejpozději jsou zralé na přesázení. My tady podle té tabulky se teda jak si radujeme, že aspoň těch 62% ploch máme do těch 15 let, protože leckteří z pěstitelů nám dokážou ukázat plochu 30 letou a říká, ale nějaký výnos to dává, pořád ještě se mi to ekonomicky vyplatí. To, co už je horší pohled, tak je to na konstrukce chmelnic. Máme tady 72% chmelnic starších než 20 let. Je fakt, že ta konstrukce chmelová, pokud je dobře udělaná z kvalitních sloupů, je udržovaná, to znamená napínaná, dobře zakotvená, a vyměňované případně podélníky, které jsou porušené, nebo jak bych to tak řekl. Prostě když se o nějaký stroj, o nějakou stavbu staráte, tak ta údržba je na tom vidět. Věřím, že i ty chmelnice, i když jsou teda poměrně v pokročilém věku, tu pevnost mají, protože tak, jak nám dneska chmelnice získávají na mohutnosti, ten habitus štopu je čím dál silnější, že ty chmelnice to zvládají. U těch chmelnic je důležitý se věnovat rozvoji v tom směru, že se nám v některých posledních letech od některého dodavatele objevily sloupy dřevěné s menší trvanlivostí, objevovala se tam hnilova. Takže vlastně už asi 2 roky se snažíme udělat nabídku alespoň nějakých vzorových betonových chmelnic, když už se tady betonky stavěly možná před 30 lety, ne-li i dřív. Ale v současné době je rozšířený nemáme a spíš se betonky budou stávat asi trendem do budoucnosti z toho důvodu, že toho dřeva kvalitního asi nebude tolik, to moření, které je v současné době povolený a možná dojde i k jeho omezení, nezaručí tu odolnost dřevěných sloupů proti hnilobám. Betonové konstrukce mají sice nevýhodu, co se týká ceny, ale velká jejich výhoda je, že pokud se zprojektuje a jak se říká, upletet strop právě podle nosnosti těch betonových sloupů, neměl by ten rozdíl být tak veliký. Možná, že teď v současné době se bude nejvíc řešit ráma betonový a vnitřní sloupy dřevěné. Je potřeba peníze, které se pěstitelům dostanou, věnovat právě i do těch konstrukcí chmelnic, aby jsme nebyli překvapení, že nám chmelnice padají na hlavu. Obligátní také tabulka, to znamená realizace, vidíte, kde se nachází Žatecká oblast, Muštěcká oblast, Tršická oblast. A pak je tady jeden excentrik solitér z Čáslavy. Zdravím pana Poskočila, nechtěl jsem se ho dotknout. Je tam opravdu krásně sám vypíchnutý, ale chmel má pěkný. Tady vidíte po okresech jednotlivých, nejrozšířenější je samozřejmě Lounský okres 2403 hektarů, následuje Rakovnický okres, Litoměřický, Přerov, Olomouc, Kladno, Mělník, Česká Lípa, Chomutov a Kutná Hora.